Takže dobrý den, to je James.cz a vítám u tohohle informačního videa ohledně kvality mých videí. A když jste si všimli, nemám tady vpravo dole nápis Recordable. Proč tomu sakra takhle je? Jednoduše, ještě než vám to vysvětlím, tak se vám omlouvám, že byla, že ty kratší dobu nevycházela videa, ale potřeboval jsem si malou pauzu a taky jsem hledal tutoriál, jak stáhnout placené hry na Android a našel jsem a tak tímto způsobem jsem si získal rekordy, byl plnou verzi a funguje to. Jinak v původní, jakoby ve free verzi jsem mohl dělat, jakoby natáčet v 8 snímcích za sekundu. Ale teď můžu až ve 30 snímcích za sekundu, takže kvalita se obrovsky zlepší, už jste asi pochopili. Opravdu už jsem to testoval a řeknu vám, je to úplný rozdíl. Jo, když to vezmu třeba u vodka, masakr, tam podle mě mi to je to hodně přilepší. A pak tam jsou nějaké další výhody, ale opravdu to je super. Pro je to mega, nevím. Bohužel a nevím, jestli mi to vezme Kinemaster, nevím, to uvidím, ale určitě budu na to, že ty zvětšení kvalitě. Jinak to vám musím ještě říct, tak plán další sérii a budou to asi, nevím, že to budou přímo herní ukázky, nevím, nás ještě nějak vymyslím. Ale ukážu se takové hry, které by mohly být jako série, takže už to mám třeba GTAčko, Vice City, takže takhle no. Nevím, jak se vám ta série bude líbit, každopádně bych ji chtěl natočit a podle ohlasu bych to udělal tak jako buď série, nebo minisérie, jo, to samozřejmě záleží na vás, tak se vám to bude líbit. Jinak klasické série zůstanou, vodko Monkery zůstane určitě. A Terrarie. To nám se tady probíhá hlavu, já jsem vám dneska by měl vyjít, myslím, že určitě ještě další díl v Terrarie. Jinak se s týdem CZ jsme hráli trochu za kamerou, už tam máme jakoby vchod do domu, jakoby, jo, mám to rozestavený. Takže v tom díle se budeme určitě těšit do jeskyní, což bude pro mě hodně velká sranda. Tak vám jsem všechno důležitý řekl, pokud se vám tady to informační video líbilo, tak dejte like, případně odběr, čiž mi děláte velkou radost. A u dalších videí, ahoj.